Paní předsedající, pane komisaři, kolegové, reforma zemědělské politiky přichází s dvouletým zpožděním. To jen dokládá náročnost našich jednání. Společná politika se týká 10 milionů zemědělců a desítek milionů pracovních míst. Určuje charakter a ráz krajiny, garantuje ochranu míry životního prostředí, půdy, vody, ovzduší, opylovačů a budoucnost našich ekosystémů. Myslím, že bychom se měli našim zemědělcům omluvit. Především za to, že jsme je udržovali v prodlužované nejistotě v době, která rozhodně nebyla a není jednoduchá. V době, která je stále více nepředvídatelná. Zemědělci mají mimořádné postavení ve společnosti. Musí podnikat způsobem, který poskytuje mnoho společenských služeb. Musí podnikat za situace neustále rostoucích vstupů, přičemž jsou utlačováni silou obchodních řetězců. A my po nich chceme neustále levné a nejkvalitnější potraviny na světě. Musí podnikat stále s větší byrokracií a s předpisy. Je to vůbec udržitelné, nebo nás v blízké době čeká, kromě energetické chudoby, také chudoba potravinová? Protože zemědělci zkrátka nebudou moci dále držet tíhu sociální soudržnosti Evropy na svých bedrech. Je 11:55, ale máme ještě šanci. Za jakého předpokladu? Že budou moci investovat. Dnešní hlasování není o ničem jiném, než že dáváme zemědělcům alespoň minimální předpoklad stability na příští roky a možnost rozhodnout se o investicích. Do moderních technologií, do ekologických postupů produkce a posílení jejich role vůči obchodním řetězcům. Zemědělci se musí Green Dealem proinvestovat a my jim musíme pomoci dosáhnout spravedlivé marže na trhu. Pouze tato kombinace znamená zelenou prosperitu dostupnou pro všechny. Dnešním hlasováním k tomu můžeme přispět. Kdo hlasuje proti, nehlasuje pro životní prostředí. Hlasuje pro chaos, potravinovou chudobu a pro předražené kvalitní potraviny pouze dostupné pro malou hrstku společnosti. Děkuji.